Yo, what's up? Takže normálně máme tady, že komentované tanky pro všechny, kdo chtěli. A kdo tohle video našel, tak je hustej. Nic, budeme hrát Bleska, tady tohohle z toho, krejzáčka. A ukážeme si tajnou strategii, OK? Ukážeme si tajnou strategii. No nic. Jedeme. Já to snad nikdo nehraje tu hru. Načti se. Nice. Prostě musíš si zastěžovat a už se to povede, že jo? OK. Takže máme 8 na hrozné mapě. Tady to bude složité. Ale jsou tu 7, OK? Jsou tu 7. Takže možná něco vymyslíme, ukaž. Burák. Hledáme papírové tanky. OK. ATčko. No, jako vypadá to, že to prostřílíme docela většinu z nich. 703, Indian ze zadu, 44 ze zadu, BZ to ne, J-Panther ze zadu, ATčko nepůjde. No nic, naše strategie je obchvat. To znamená, že my chillujeme ze začátku, uvidíme, co se děje na mapě, pak zaútočíme na křídlo, které bude prázdné. Takže tady si počkáme na nějakého lehkáčka, který by chtěl jako tu jezdit. Co tu dělá? OK, ten vyjede. Počkej, máme špatný. Tak. Najedu si zadkem, protože on mě stejně probije. Abych mohl rychle ujet, když tak. 44. My prostě musíme vyčkávat teďka, je jasný. Je mi trošku líto, že jeden z našich papírových tanků je nastřílený už. Dobré, tak to se nepovedlo. OK, tak tady ten flank opouštíme. Takže ta heavina je tam, na druhém flanku je druhá heavina. Ještě bych mě zajímalo, kde je ATčko. A podle toho se rozhodneme asi, kam pojedeme. Podívejme se na tu hru, jak je pěkná. Jakože vypadá dobře, ale ty změny, co dělají v nich, se mi fakt jako nelíbí. OK, takže máme nabité hečka. Vlevo vypadá, že potom tam můžeme najet. A teďka uděláme taky speciální útok na buráka toho. A sučko je nahoře, OK, takže pak pojedeme doleva. Jak to tak vidím. A rychle pryč. Bacha na ty, co jsou nahoře. Nechceme dostat do sučka. Škorp, dobré. A tečko je teda tam nahoře někde. Rychle pryč. Akorát, že ten burák stihl nachytat damage od někoho, jinak by se mu dali za full. Toto BZ-ko, OK. Dobré. Tak to ne, tak to ne. To hrozně špatně couvá ten tank. Scout idiot. Hochu, jakoby tenhle tank není scout. On to neumí. Teďka bych ho mohl chytnout. Je nabijem APčka. Tady také nepříjemné. Červená. Co mi vůbec nelíbilo. Co to je za tank? Já nabijím ještě pár sekund. Nice. Počkej, on mě dá na jedničku. Jeho taky, ale já musím kropit. Nice. Já se rychle schovat dolů pod útes. Co to je? Dunu. Krásně to udělali dali na té pravé straně. My si pak nabijem APčka, až se nám to nabije. CS nás má na jedničku, mně se dá, že dá 240, má malé dělo asi tím pádem. Zdá se mi, že dává 320 na alfu. Ale tím pádem nechám tady to jet první. OK, on se vrátil. Počkat, co se tu děje? OK, oni... Kam jede ten LCM? Jede sem.
Vůbec nebude tušit. Jak vyjede na tu dunu, tak doufám, že na něho sklopím. Ne, nesklopím. Nemusím zůstat. OK. Ještě to není plně vyhraná hra. Nebo aspoň pro mě plně vyhraná. A teďka... OK. Nabijem APčka. Vůbec nevím, co se tu děje teďka, abych řekl pravdu. To se mi nelíbí. Počkat, takže L7 je tam. Vystřelil jednou. Se musím dostat tak, ať mě nemůže střelit. Nice, střel si do něho. Myslím, nice. Vystřelil. Tak. Přebijem to. Teďka nedostat to TLCV, ne? Bude. Škorpion ještě tam je nahoře. L7. Nice, GG. Byla dobrá bitva. Prostě jakáž horší mapa, takže jsem to musel overtryhardit. OK. Ty vole, jsem se ani nevšiml, že tam něco dělal. Co to je? Toto si tam hodím. Nevím, co to dělá. No, vím, co to dělá, ale nevím, jestli to vůbec funguje nějak hodně. Takže další bitva. OK, tahle mapa je úplně hrůzná. Ne, ale je to prdel. Dobré, tady na té mapě prostě je jedna strategie, co je prdel. Krásný spawn na to máme. Teďka žádný overanalyzing, protože podle mého na tuhle... Jediné, co mě zajímá, je, co proti mě za lehkáče. LTTB, tak to je špatný, protože ten má pancíř. No, tak to není dobrý. Prostě můj plán... a ještě mi dál. To nejde. To je hodně špatný. Normálně můj plán je, že najedu tam dopředu, prokropím LCV a žiju si. A tady to jaksi teď nejde. Takže tahle bitva bude ubohá. To mám normálně chuť lívnout, tahle mapa je zlá na to. To mě nebaví moc. Nabijem asi APčka, to nemá smysl. Já myslím, že ho ustřílím, ale on má prostě solidní výhodu. Dobré, tak teď jsem tu zaseklý úplně. Nice. Přebijem rychle. A teďka ho mám na klip už. On musí na mě najet, jinak prohrál, ale my jsme prohráli tuhle stranu, ok, tak dokud můžu, tak já odjedu. Vidím to. Ty vole. Zkusíme to zahrát prostě chytře. Tam podle mě... To je v pohodě. Teďka tady ten škorp nahoře. Je takovou jednu věc. Podle mě tam byl. Ty vole, no. Jako my tam máme dost tanků vzadu, ale nevím, jestli to zvládnou. Můžeme nějak pomoct? A třeba tohle sundat. Čili jak koordinace. Co to je? Co to je za tanky? Ježiš. No jsem tu hru nehrál 2 měsíce a už to je tolik. Nic, dobré. Lívou tam tu stranu, tam je... Tady si zkusím dát asi damage a pak to lív... Dobré, tak já jsem tu úplně zbytečně špatně. Rychle pryč. Rychle jeď! Ty vole, špatná strana. Já nevím, jak to tu vypadá moc v tom městě. Dobré. Dobré. To mi nedá. Tam jsou tři
3 tanky, jeden z toho je heavy, ne? Počkej, naopak, jeden z toho je stíhač, jej? Hoši, je to docela špatný. Okay. Takže tam to nespotnu, protože já nic nespotnu. Já nemám spotting setup, protože to zbytečné. Na tomto tanku a tím pádem už vůbec nic nespotnu. Dobré. To je zpětka, oni pojedou sem a sem možná. Já bych se chtěl zbavit toho LTBčka. LTTB. LTTB. Jsem spotnul tamto, že? Okay, tak to je úplně v prdeli. To je prostě, jako, počkej. Moje šance je, že se schovám před tímhle s tím nějak za ten, nice. Je otočený. Mě nestihne už, doufám, nice. Počkej. Já nevím vůbec, co to je za tank, já vůbec nevím, co má za panty. Okay, Iron. Tak počkej, přejedem Arese a my to vyhrajeme tu hru. Co je spotle? Arta není spotle, ok, všechno dobrý. Pojmul jsem jednu. Teďka bacha na Arese, bo... Co je tam vzadu? Okay. Ne. Dobré, tati, potichu, prosím. OK. Ten stíhač to je někde. To byla úplně chyba. Z toho stíhače jsem si nevšiml, že nejspotli. Kde může být? OK. Ten stíhač je low. Až se otočí, věží. On míří furt sem, co? On míří furt sem. Nice. No, já to věděl. Že tu bude někde. Vidím na něho. Na mě míří. Nice! Tak počká, teďka bacha. Uděláme bait, jak zhasne, tak se otočíme. Tak ne. On ho svítí někdo jiný totiž. Jak to, že já svítím pořád? Míří nám. A já prostě... On si střelí do Arese. Okay. To prostě bylo bezhlavé, ale myslím, že díky tomu jsme tu hru vyhráli. Jako ta Arta má furt víc životů než náš tým dohromady. Ale myslím si, že jsem tu hru vyhrál možná. Možná jako ten tým celý potahal trošku. Ale jako myslím si, že jsem jim hodně pomohl. To je hnus. To je fakt odporný tank tohle. Co to je? To vypadá. Big together. Ta Artina má jakoby zásobník, takže ona je může vyndat reálně všechny. Arty can kill you all. It has... Jak se to řekne zásobník anglicky? 3 shells? Dobré, ten Panther. To je klasický prostě. Je jenom Martinka už. To je free. Nice. Cash. Jsem to vidět. OK. Teďka. No tak ty, jestli se necháš teď zabít. Dames. Obsaďte základnu. No nevím. Jako stíhaj to asi, dobré. Ne, dělá to dobře. Ares is going good.
Teďka jako on se nesmí nechat zabít prostě. Ne. No. No. Jak kámo, tak to je extrémně strašidelné. Krop. Nebo já nevím. Já nevím, kolik má Ares Alfu vůbec. Já vím, že jen, že kropí. 130, doufám. Krop. Pojď. Počkej. Starta bejtí úplně. Nice. GG. Good job. Jo, tak to byla hustá bitva. Ta jako byla hustá. Aktivujte Windows, no jo. To je specialitka. OK. Ten Ares byl dobrý. Jakože reálně. Ten SPH, to ani nevím, co je za tank, jakoby. Nezajímá mě to. OK, tady máme toho frajera v Aresovi. Dobře hrál. To vypadá, že bude trash, protože tu jsou P9 a tohle mapu taky moc nemusím, jakoby s blesčíkem. To je taká. No, proti nám je další blesk a Scorp. Teda Scorp taky, ale je tam LC Event, tady se nespotí, to je v pohodě. Když já si vezmu z toho bleska. Skvala, prosím. No, potřebuji ukořistit. A pak klidně pojedu pryč, ale... Skval je krutej tank. Ale zase to je už jako skoro středňák, jakoby. No, není moc lehkač. Yes. Nemám cenu teď střílet. Ty střelím až potom. Do měkkého runýře. Tak. Když jsme tu dva, tak on sem nenajede, že? To je zas co za tank? KV-52. Tyže má. Malý plát na zadku nemá. Skval byl kokot. Ale naštěstí už tu máme spojence, tak snad to nenajede nikdo. Já nabiju apečka, trošku mu jako pošimrám zadeček. Dobré, Tiger 2. Tak. OK, takže co se to děje? Tady už mě to nezajímá. Zajímá tady ty věci. Takže ten ne. Tenhle mě zajímá. No, jestli... Koordinace? Dobře. Tak to nebylo dobré. Musím si furt dávat pozor na tohle, protože jakmile začnou prohrávat, tak jedu dolů. Dobré, já jsem myslel, že je víc papírový tento typ tanku. Ten škorpík tam, no. OK. Jak vidím, tak tam je už jen IS-6B. Takže my se musíme asi vracet na základnu. To chápu správně. Ne, to bylo hloupé. Jsme mi dali jen jeden hit. To HVK bych se aj střelil rád. Teďka pojede. To nemá cenu. Furt nemá cenu. Já jdu pomoct téhle Lorraině na IS-6Bčko. Takže to mě to trápí trošku. Všechno je spotlé. Ta Lorraina mohla... Ani nemůžeš se spolehat na World of Tanks playery.
Ty životy jsem si mohl nechat, jako teďka mi chybí. Počkej, takže HVK bude tam, dej někde. Si na... tak to není potřeba, máš málo životů. Nice. Škorp a veze to. Stíhačky 2. Objekt. No. Vystřel. Nice. Veze to vůbec nevím kde. Ani moc teď, no má pancíř zepředu, ale je low, takže, no stejně ho nestihnu asi najít. 5 kg, 4K. GG's. OK, to byla dobrá bitva. Ta se mi líbila. Mko. Hustě. Mko je hodně kruté. OK, tak to bude konec pro tohle video. Doufám, že se vám to líbilo, jestli jo, tak dejte like. A možná to reálně vydám někdy. A nebude to jen neveřejné. No nic, Blesk je crazy tank. Mohli jste to vidět. Byly nějaké dobré bitvy dneska napínavé, ale už tu hru vlastně nechci hrát, takže to bylo také jakože... Že byla to sranda, ale nevím, jestli bude nějaké další video z toho, protože tu hru nechci hrát už mě to nebaví. S těma novýma věcma všema, kamo, ChatGPT tanky, blbosti, no nic. Tohle je jeden z nich jinak, ale skoro, ale aspoň je to, nevím, bavilo mě to. Nic, protiřečím si trošku, že doufám, že no, ne, další video z toho točit už nechci, nebudu z toho točit asi další video, protože tu hru nechci už hrát, ale jinak dobrý. Tak zatím čau.